Stojí pod stromem, jako jedinej mimo jiné, nevím proč tam byla. A čím, co se děje, to sad nemalo stát, děcka to nie! A my, co je? Co tam máš dál, vole? Pozdrav, vole. Je rok 2038, co tam máš dál? Tohle byla můj vlastně jediný pohod. No, co? Ukáž na mě, vole, jak by... Chceš b***? Pokus show, protože za pokus to rozhodně stálo. Tak za starých časů. Tak za starých časů na prkně, mohli jsme se dělit. Já vás chci přivítat u prvního a možná dost pravděpodobně taky posledního dílu naší show, která se jmenuje Pokus show. Je to tak, že jsme tady s klukama říkali, hele, až budeme jednou prostě starý pánové, tak si můžeme říct, ale ta show se nepovedla, ale za pokus to stálo. Je to vlastně první díl, takže se může stát, že to bude mít nějaký mouchy, co ale rozhodně žádný mouchy mít nebude, tak jsou naši skvělí hosti. Takže chci tady přivítat v první řadě herce, moderátora, bývalého účastníka Survivoru Vaška Matějovského. Já jsem chtěl říct, Faška plavce Matějovského, ale říkal jsem na začátek, musím být hodnej. Klidně můžeš, plaváčka. Nevadí mi to, už jsem se s tím smířil. Ahoj, děkuju za pozvání. Díky, že jsi dorazil. No a samozřejmě, jak se říká v Brně, známá přezdívka Mercedes, bavič, moderátor, Petr Švancara. Čau, Petře. Děkuju za pozvání. A jsem rád, že tohle jdeme do toho. Zdravím aj všechny. Jsem rád i za Vendu, že tady je. Věřím, že se dozvíte něco, co jste si ještě vůbec nedozvěděli, protože samozřejmě třeba si myslím, že kolem Survivoru se určitě, nebo všichni jsme udělali určitý počet rozhovorů. Ty možná nejmín, protože jsi byl nejvíc drzej v té soutěži. Ale myslím, že jsme už to řekli tolik, že vytáhneme možná něco, co... Vlastně jsme ještě nevěděli. Jaký pikantnosti. No protože je pravda, že tohle je první věc, kterou jakoby vede někdo, kdo u jako Survivor zažil. Že většina lidí to nezažila, takže se ptá na obecné otázky. Vlastně jediný moderátor, který nás ve finále může pochopit. Ano. Protože já když někomu vysvětluju, že prostě se tam dalo jenom v moři, tak si všichni myslí, že se když prostě a máš prostě, můžu mluvit prostě, ne? No, jako může. Mně se líbí, jak to říkne, pak se zeptáš. A prostě všichni víme, jaký to tam bylo prostě. Jo. Prostě jako špatný. Jako takhle, jakože když se tě někdo ptá, jaký bylo v moři, no. Ale když se zeptám já, tak můžem říct, jako, že jsme spolu. Ano, přesně tak. No, vlastně do jednoho moře. No. Jako. A hlavně jsme si to vždycky ještě oznamovali. Mně se vždycky líbilo na tom to, že to bylo jedno z témat na ostrově, že jsme 10 hodin koukali, i když slunko zaleze, ale z toho jsme 7krát řekli, já jdu čurat třeba, jo? Nebo já jdu na záchod. Jo? Prostě. Tak. Jo. Takhle, já nebyl, vlastně za 17 dní jsem nebyl ani jednou. Jakože v moři si nebyl? Ne, já jsem to zkoušel, ale prostě mě to moje tělo nechtělo jako povolit. Takže já jsem tam párkrát jako seděl. Víš, jak sedíš na tom záchodě a koukáš do toho telefonu občas. Tak tady jsem koukal na západ slunce, ale vlastně jsem počkej, jakože na velké byl, ale nebyl z moři. Ne, já jsem nebyl na velké. Byl jsem v moři, ale nebyl jsem na velké. 17 dní. Počkej, ty tomu nechápu, to ani nevím, ty vole. To jsme to... za 17 dní jsi nebyl, nebyl ani jednou, no. A jak jsi nemohl volet? A jak jsi volet? Počkej, jak jsem, ty jsi ani jednou nebyl na záchodě, jako ne, na velké? Ne, jako byl jsem, jako byl, zkoušel jsem to, ale nebyl. Ale nešlo to, jo. Prostě to, jako... Prostě to tělo si divný, řeklo, že nechce, jak jsem nejet, jako, tak to nebyla taková potřeba. Takhle, pak jsem si dal první jídlo. A byl jsi tam 2 hodiny. No, třeba týden jsem jakoby v kuse. To jo. Hele, to jsem nevěděl, ty no, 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 to je dobrý. Začali jsme jako zajímavě. Já jsem tady měl jako první věc, že... Což jsme zase prezentují jako vždycky. Ne, říkal jsem si, hele, první věc, že jako Survivor nás všechny tři spojuje. Ale říkal jsem si, že už vás to téma jako Survivoru už bude možná trošku rozčilovat. A mám tady jako otázku, kolikrát se vás někdo ptal, kam jste chodili na záchod. Ale to, že tím jako takhle intenzivně začneme, tak to jsem nečekal. Já jsem se vás chtěl zeptat vlastně pro ty diváky, který vás sledovali v té telce, tak kde vás dneska jako po Survivoru můžou dál potkávat? Kde vás můžou vidět, slyšet? Kde se dneska? Tak tady si to vemu asi já, protože my dva se určitě uvidíme. A myslím si, že ty tam budeš taky, což je hezký a děkuju za to. A začal jsem tak jakoby zkoušet takzvaně, tak nějak jako svoje show. Máme to s Luďou Zelenkou, což je člověk taky, který se motá kolem fotbalu.
A vlastně máme zelí švanci show a jedna z těch show je 18. dubna v Pardubicích, kde Benda je host a ty seš divák. A já jsem vlastně na pódiu. Já budu v té 160. řadě tam na vás mávat. Ano, máš pravdu, cíl je O2 Arena. Takže nevím samozřejmě, jak to v Pardubicích vypadá, protože úplně to nemám spočítaný, ale myslím si, že jsme někde okolo 400-450 míst. Je vyprodáno, což mám velké radost, je vidět, že Venda táhne. A myslím si, že tě do toho taky trošku asi zapojím, protože přátelé, jestli se mě na něco, někdo ptá na záchod, tak se mě všichni ptají na to, ten Jirka, je fakt takový magor? Takže to taky asi... se mě na to spousta lidí ptalo. A já vždycky říkám ano, je jasný. A to si představte, že tam je to ještě zestříhaný. No. Ten dnešek to má jenom potvrdit. Takže to se uvidíme 18. dubna a děkujeme Pardubicím, že nás... Že je vyprodáno. A já koukám, že všichni rozjíždíte svoje vlastní show, jako ty máš pokus show, ty máš svoji show, jako zelí švanci show, no. Já jako nic nemám žádnou. Já ji uměl teda předtím i. Já jako tohle z toho jsem chtěl dělat ještě před Survivorem. Já jsem nečekal. No, protože to první byly teď. První byla 18. dubna. No. Ale Vašku, jako každý rozjíždí svoji show. Ale v každý tý show sedíš ty. To je pravda. Ale jenom promiň, jako citlivý téma. Já jsem koukal na tu vaší jako právě show se Zelím. No. A vy to máte jako ve více městech po republice. Mm. Tak jsem se jako zarazil, jako čí nápad byl, že ve východních Čechách zvolíte jako zrovna Pardubice. Víš, z jakého jsem města, nebo nevíš? Vím, že jsi z Hradce Králové, ale my jsme to brali... Čí to byl pro boha nápad? Já to beru tak, že v té fotbalové sekci té Pardubice byly jako poslední. Hradec bude mít lepší stadion. Pardubice, teď je hokej, číslo jedna, to je jako jasný, ale tak jsme nějak zvolili slabší region. Jo, že v tom Hradci, že jste bohatí moc a ale tak tohle zkusíme počít. Ale tohle jsem si přišel s divákům z Pardubice, jako fame. Ale nebo je možný, že se třeba to chytne, ty show, protože máme asi 7 měst teďka nasmlouvaných a třeba se do Hradce někdy dostaneme a pojedeme zase s Vendou. Bezva hezky. Protože ty si myslíš, že do té show vzít lidi, kteří umí mluvit, jo. Že nejhorší pro moderátora je, když někdo řekne, jakože odpoví takhle, no. Takže to my vlastně řešíme i pořád v té mé práci, v tom Tiki Taka, že když je prostě někdo nemluvá, tak je to problém. Mm. Proto jako na rovinu, doufám, že mě kluci bude držet palce, protože bych chtěl, aby se nám to podařilo, aby jsme bavili ty lidi. Jo? Protože je to vždycky to, co jsem chtěl. Stejně jsem byl vždycky takový, však mě znáte, když jsme seděli u ohně, tak já mám rád tady ty srandy. A je to jedna z věcí, že jsem vždycky chtěl pracovat v rádiu, anebo mít takovou nějakou svou show. A teď se mi to jako 45 letech naplňuje a mám docela rád, že se zaplňuje, že ty lidi to chcou a teď to jenom nesmím dodrbat. Takže aby ty jsi nedodrbal dnešní show. Je pravda, že všichni vždycky seděli u ohně a potom šli jakoby plánovat aliance, jak hrát a jediný šanci seděli u ohně a bavili lidi. Jakoby, a neplánoval, nealiancoval, nic prostě. Je pravda, že já jsem to nehrál. No. Tak já jsem to nehrál. No, ale tak... Tak jsem to nevyhrál, přesně, tam byli tam lepší hráči. Takže můžeme tě vidět ve vaší roadshow se Zelím, tam můžeme vidět společně i Vaška, můžeme tě vidět v Tiki Taka, kde můžeme vidět, kromě toho, že sedíš v každý show, která není tvoje, tak ale kde můžeme vidět tebe? To teď bude moje živobytí, já budu obcházet show po Survivoru prostě. Já začnu zkoušet v divadle Shakespeareovské slavnosti, budeme od června hrát představení, jak se vám líbí. A tak to teď začnu zkoušet. A já jsem teď byl jako doma, no. Já prostě koleno ještě nevohnu, takže jsem doma a odpočívám. Ale jinak v rádiu každý den mě můžete slyšet, nevidět, ale slyšet. A ty Shakespeareové slavnosti jsou i v Brně, ne? Je to tak, dorazíme. Tak tam se ptám, že přijdeš, jako, to je jasný. Jo, no, ale my jsme se už o tom bavili. A kdy to je v Brně, netušíš? Najdu si to na Shakespeareovských slavnosti. Shakespeareovských slavnosti, tam je program, jak se vám líbí, se to jmenuje. Super. A můžeš si vybrat nějaký datum, kdy vidíte. A hrajou tam i Brňáci, jako když je to v Brně, nebo to je vaše show, že přijde vůbec, tam jako Brňáci, co? Jako... To jako by, víš, jako, že... Přesně chceš zahrát, ještě dělá Shakespeareovka. Vole, to je zase rasismus, vole, pražskej, vole. No tam, Brňáci přijde ukázat, jak se dělá, chápeš. Ty vole, tak. No, takže tato se těším, protože vím, že jsme se už o tom bavili a i na Survivoru. Takhle, my jsme na Survivoru jako u toho ohniště spíš plánovali, co budeme dělat, až se vrátíme. Přesně tak. Takže 90% času my jsme seděli a plánovali jsme, co budeme žrát, kde to budeme žrát, s kým to budeme žrát, co budeme dělat. A vlastně tu hru jsme moc jako nehráli. A mě mrzí jenom, že dneska to natáčíme a je pondělí a já se vám nemohl dovést můj jako fantastický pařížáček, protože samozřejmě musel bych to, já jsem vyjížděl brzo ráno z Brna,
takže bych musel, nebo neměl jsem otvírací dobu toho obchodu a nechtěl jsem vám brát zpátku nebo ze soboty. To musí být prostě čerstvě udělaný. Takže příště, až se uvidíme, a přemýšlím, že vám to vezmu právě do těch Pardubic. Beru tě za slovo. Já myslím, že 30 deka vám bude stačit. Já cítím, že je to trošku výmluva. Jako my jsme s Vaškem byli jako ve stejných podmínkách, kde by byl ze čtvrtka. Jako asi bychom po něm se vrhli. Není to výmluva, budete to mít, chlapci, protože to bylo ten pařížák byl věčný téma u nás u červených. Takhle, kolikrát si dostal chlebíček na rozhovor? Ty vole, strašně. To zase se vrátil. To nebylo už vůbec originální. Já vím, že jsi šel k nám do rádia, do Fajn rádia, a říkám, mám pro ně chlebíček, pro něj. A jsem říkal, hele, myslím, že už jich pár asi měl. No tak je to věc, která teďka furt je. Tady je to, Jirka pořádá show, hlavně, že má Vitora, vole, a Breitlingy, vole, a tam stojí, vole, Porsche, nebo co tady je, vole. A tady máme stůl, ten je úplně zbytečný. Počkej, já pro vás jako nějaký překvapení v podobě lahůdky, jako mám, ale k tomu se dostaneme až za chvilku. Proto jsem tady. Jenom mi řekni, zmiňoval jsi to koleno. Jak moc tě jako vlastně, jak moc tě nahnalo jako strach, když jsi viděl, co se stalo, i s ohledem na tu práci, říká, že máš před sebou jako divadelní představení. Včera jsem se díval, prosím tě, na Instagram, viděl jsem, že jsi žuchnul někde. Jsem říkal, tyjo, jak tohle to dopadne? Jak moc je to jako limituje? No zatím docela dost, jako teď vlastně posledních pár dní můžu, teď od pátka chodím, což jsou 3-4 dny, chodím bez brlí a bez ortézy, a naučím se jako chodit znova, no. Jako nevohnu víc než takhle, jako víc to nedám, ale no hele, jako když jsem byl tam, tak to byl vlastně jeden z důvodů, že jsem si říkal, asi je nejlepší řešení jako odjet. I přesto, že nechceš, tak prostě víš, že když tam budu, tak stejně budu predplatnej. A ještě si to jako zhorším a přesně vzhledem k tomu, že už jsem měl naplánovat nějaký věci, tak jsem to prostě nechtěl jako riskovat, no. Já se právě nevěděl, když bylo jako řečený, že doporučení od lékaře bylo jako ze hry odstoupit, tak jsem právě nevěděl, jestli nemluvili o tobě. Ty jsi tam prej byl takový jako týmovej. No my jsme to vlastně s Vendou pak dávali dohromady, já to fakt znám z toho fotbalu. Tam byla ta voda, do toho nám odchází ty svaly. Já mám velký problém s fotbalem, já vůbec nemůžu hrát. Jako. Vlastně mám jako fakt, tím, že jsem neměl nikdy jsem neměl i ty nohy silný, což Venda taky nemá, ne to, tak to bude prostě, jak nemáme ty svaly, tak já jsem teď byl si zkusit před 14 dnama zahrát fotbal a jako vystřídat se moc nemohl, protože nás není moc, ale je to problém. No. Takže teďka toho fotbalu jsem se vyhýbal. Takže jak byla ta soutěž, kde ty jsi dobře odběhl a vždycky zběžel dozadu, takový ten lakros, nebo jak jsem tomu říkal, který jsme otočili nakonec na 5-4, tak tam ta voda tomu taky nepomohla, no a pak tam už Venda cítil, že... Tam to bylo poprvé, no, tam v té vědě jako něco bylo špatně, no. A pak druhý den jako na tom souboji pod tou sítí, jak to, vedla Hanka z Báry, no. Ten souboj. Tak tam se podleželi tu síť a cítil jsem, že jako lejtko šlo doleva a stehno šlo doprava. No. A přesně jsem si říkal, jestli druhý den to budeš mít úplně katastrofu, jakože nebudeš moc vůbec nic. Přesně to tak bylo, že takhle se přesně chová ten meniskus. No. Takže to, a tím, že Venda už nám jako naznačoval, že to koleno předtím nějak nebylo dobrý, takže jsme věděli, že je zlé. No. Takže jsme hlavně ztratili, já jsem ho v soutěžích nepotřeboval, já jsem si poradil sám, že jsem hrál proti tobě, ale mě jsem ztratil parťáka k ohni. Je pravda, že my jsme se s Žislancem každý ráno probouzeli spolu kolem 5. ráno. No. A vždycky jsme jenom stali z těch dek, zvedli jsme hlavu, jenom jsme na sebe koukli. Takhle jsme kejvli. A šli jsme k ohni. To byla naše taková tradice, to je pravda. Přesně tak. Ale jako je to škoda, že jsi prostě to takhle musel jako vzdát, no. Ale jenom, ale tak zase to beru, já nevím, já věci beru tak, jak jsou, no, jako, že z toho nebudu jako roky špatný. Jo, jasně. Prostě jasně. Jsem si řekl, OK, takhle to je a nic mi udělám. Tak jako nejhorší, nejhorší, co ti může stát, tak je samozřejmě, že ty víš, jako co bude po tom návratu, víš, že máš rozplánovanou nějakou práci a víš, že to prostě může limitovat. No. Proto se na to ptám, jako jaký vlastně problém ti dneska vzniká třeba i s tím divadlem, víš, jakože... Hele, no, jako zatím naštěstí ty práce není tolik, protože vlastně jsme počítali, nebo já jsem tak měl, že jsem počítal, že tam budu, že tam, no, minimálně si děláš to volno, jako na ty 3 měsíce, takže teď ty práce není tolik, no, ale teď to začíná, musím to co nejdřív jako rozhýbat, protože to prostě je potřeba, no, jinak jako chci začít skákat zase padákem, prostě chci dělat jako volnočasové aktivity, takže to potřebuju takové. Hezky. No tak jo, tak moc se nám nedaří se tomu tématu Survivoru vyhýbat, tak mě řekněte, už jsme vlastně všichni nějakou dobu zpátky. Jak se vám změnil život jako po Survivoru? Čeho si třeba dneska jako vážíte výrazně víc, než předtím, než jsme tam všichni byli? Napadá tě něco, Švancej? Hele, mě se změnil tom, že
a to teď nemyslím nějak jako namyšleně, už díky tomu fotbalu a pořadu Tiki Taka jsem v těch fotbalové sekci byl jako známý. A teď se mi to změnilo tak, že jako fakt já kam vejdu, tak já se musím s každým fotit, s každým udělat besedu. Takže jsem slavnější člověk, vím, že to je nějaká vlna, vím, že já jsem všechno už zažil, takže pro mě to není tak něco, z čeho bych se třeba zbláznil. Takže tohle je první, co musím říct, že a ještě jak mě Nova jakoby postříhala a byl jsem tam byl prezentovaný, tak já jsem byl ještě takový ten kámoš ze všema, já jsem nebyl jak ty, rozumíš, jo? Bál jsem se, že to neřekne. Jo, takže já si užívám ty vole, že jsem byl takový ten no, dobrák a prostě kámoš a takže si užívám téhle situace, tak to je pro mě jako něco, co bylo dřív automaticky na fotbale, když jsem šel, nebo na hokej, taková ta sportovní sekce, co sleduje, tak to bylo jako normální, ale teď je to úplně všude, takže si užívám i tohle ženský, ty vole, strašně úplně, ty vole, to jako, vole, to jede, vole, ať to trvá většině, klepku, vole. Ne, ale to spíš jako, že opravdu, jo, ženský, mám velký ohlas a to ne, že bych jako tady něco chtěl si plánovat, určitě ne. Když jsem chodil měsíc bez trička a máš ohlas no. Ženský? A pak jsem se koupal na hej, si nepamatuješ, jak sleskal. Takhle, to říct, že jsi pro toho odstoupil. Takže to, co třeba k životu vůbec nepotřebuju, nebo jsem už na to trošku i byl zvyklý díky fotbalové kariéře, ale z fotbalové se chce, tak první dobrá, co ti odpovídám, je sláva. Neřeším ani to, popularita. Že tě někdo chce na spolupráce, nebo prostě nějak, protože prácu já mám, takže já jsem jako měl výhodu oproti možná některým u vás modrých, že spolíhají na to, že Instagram a pojďme, budem slavní. Jo. Takže já jako prácu pořád, a to jsou rád, že jsem tam jako pořád tam, kde jsou jako zapsaný. Tak jak asi Venda má rádio, že jo, a baví tě, jo. I když říkal jsi teda, že to není moc placený, dobře. Právě proto to dělám, že mě to baví. No, ale máš to rád. Myslím si, že jedna z věcí, jako pokus show, by mělo jako vyvolat v těch lidech, jako aby zkusili na svého šéfa říct jako o větší peníze. Ano. Jako, hele, jak říkám, za pokus to stojí. Jo. To je moto ty show. No, jdeme takhle ještě dole, za pokus to stojí. Dobře. Co tam máš dál? Je rok 2023. Je rok 2023. Co tam máš dál? Co se změnilo, Vašku, u tebe? Hele, úplně upřímně vůbec nic. Já tam byl 17 dní. Jako na mě se vždycky lidi ptají, říkám, hele, jako první je potřeba říct, že jsem tam byl 17 dní. To je prostě krátká doba, to si pojďme říct. Ale nezměnilo se jako vlastně vůbec nic, jako co se týče nějaký slávy, tak myslím si, že už vzhledem k tomu, že v tomhle prostředí už jsem jako od dětství vlastně, tak ty vlny jako znám, že něco natočíš a je tam vlna prostě pár měsíců a vím, že jde zase dolů. Takže si myslím, že mě už asi nějaká, jako, i kdyby přišla nějaká větší sláva, tak si myslím, že mě to tolik jako nesemele, protože prostě vím, že to jako zmizí za půl roku to bude pryč a nikdo si na Survivor nespomene. A ty říkáš, sorry, to, promiň, ty říkáš 17 dní a ty hoši, vy víte, co tam byl den. No jasně, ale ty to lidi... To vypadá strašně málo. Jako můžeš to říct tady mezi náma, ale když s tebou někdo dělá rozhovor, no. Tak si řekneš, že byl jsem 17 dní a lidi, jo, to je vlastně krátká doba. To je, kdybys byl 14 dní na dovolen. No a ty si v hlavě říkáš, ne, tyhle, jako měl jsem pocit, že jsem 6 let. Ale hlavně ještě těch prvních 17 dní, kdy nebyly ty odměny toho typu, jako že jsi dostal... Jako ty vole mačetu, KFCčko ty vole. Mačetu, ty vole. Jo, jako jasně, super, že byla samozřejmě, jo. Ale neměl tady ty odměny, no. Jo, takže to je to dobrý, na co já jsem se těšil tady do té show, že si vlastně my můžeme normálně fakt jako popovídat o tomhle, jak to opravdu je, protože já strašně blbě se mě vysvětluje jeden den volna, který tam byl, ty jsi zažil míň teda, ale zažil jsi je a zažil jsi jich taky dost. Tak co to jako vlastně je, to byl prostě to jak, strašný, jak tři dny. Bo. Jako den volna to bylo to nejhorší, nevím jak u vás, ale pro nás to bylo jako... Ty vole, to bude dělat ještě tam. Jako my jsme možná ještě byli... Jako my jsme možná byli větší parta asi, ne? To si pojďme říct, jako kámoš. No my jsme byli víc takové... Já si myslím, že jsme víc takovou pohodu. Hele, já to už nemůžu, já jsem tam přišel jako 30. myslím třetí den. A to už bylo v nějaké fázi, kdy už možná si i lezli na nervy, jak říká Jirka, 16 historek stejných, už to prostě znal. Takže ty zažil třeba těch prvních 17, kdy to bylo hodně, že jsme se jako hodně zkamarádili a bylo to skvělý. No. Ono takhle může jako působit zase právě v té televizi. No jasně. Že to vypadalo, že byste, to myslím, nás, no. Byste nás potkávali jenom na těch kmenovkách. No jasně. A říkal jsi, tyjo, co tam se děje. Ale my jsme byli jako opravdu skvělá parta, která neměla vlastně vůbec žádný problém do té chvíle. Než si přišel na kmenovku. Když jsi přišel na kmenovku, tak tam se jako skutečně hrálo a bylo to cítit. Ale zase, po kmenovce, tak ještě když se to vlastně střídalo, jednou jsme šli my, jednou vy,
tak byla pohoda. Ale zpátky k těm volným dnům, mně přišlo na těch volných dnech nejhorší, jako úplně nejhorší. To, že vlastně nevíš, že je volný den. No jasně, to jsme nevěděli, jako, to jsi viděl večer. No. A ještě... že jak vlastně člověk nedostává info, jako co se ten den bude dít, jestli je kmenovka, nebo jestli jdeš na souboj o imunitu, nebo na souboj o odměnu, vlastně nevíš nic a najednou je ten volný den. Ale mě dneska jako s odstupem času, a nevím, jak to přijde vám, mi přijde, že ty volný dny v té hře jako takový jako plněj jako velkou úlohu. Právě to tam jsou, toho, jako... aby tě to štvalo, abyste byli furt jako spolu v té ponorce. Jak to vnímáš ty jako s odstupem? Jako napadá ti, že to je opravdu jako tvrdá součást té hry? Hele, bylo těch dnů volna tam docela dost. Takže za mě, já bych to vyměnil, jako chápu, že to je součást, asi jo, asi tak odpovím, že jo. Ale radši bych hrál víc odměn, víc o to. A i kdyby to byly odměny typu toho mafina nebo něco, ale prostě pak to z tobě zbuzuje ten... Hele, víš, jak my jsme to hráli ještě červení, ty vole. My jsme to vlastně nehráli. Jsme to, jak říká Jirka, jenom když byla ta kmenovka, jako, nebo tak to nějak tam trošku vřelo. Ale jinak to bylo čekání prostě na ten souboj. A to je škoda, že třeba těch tam nebylo ještě víc, protože to měli dobrý, propracovaný, mě to bavilo. Jo, mělo to takový úplně, to byl takový parkour s technickýma nějaká věcma do toho skládačky, jako skvělý soutěže, i ten Ondra, jo, tomu dával takový charisma, takovou důležitost, takže to jako ten den bych určitě vyměnil za nějaký ten souboj o něco, a tam měla být, já nevím, příbor, to je prostě jedno, jako prostě než ty dny volná, protože my jsme to fakt nehráli. Nice. Nám to bylo jedno vlastně. No. Já myslím, že to k tomu jako patří. Jakože obecně, když máš já nevím, doma s partnerkou program, tak je to v pohodě. Ale když se nudíte, tak si začnete lézt na nervy. A proto to tam je, aby prostě ty lidi začali mít ponorku a začali jako být paranoidní vlastně, že si někdo jde povídat do moře a ty si říkáš, neplánuju něco. A myslím, že proto tam je, že to má hrozně jako dobrý vlastně důvod, proč to tam je. A je to super jako za mě. Já jsem se jakoby snažil na to nemyslet a jako nedávat si to do hlavy, jako že se něco děje a že tady někdo jako někoho pomlouvá. A zároveň jsem se, vím, že tam byli třeba lidi, kteří to brali tak, že si říkali, jo, dneska určitě něco bude. A dali si do hlavy, že něco se bude dít, pak se nic nestalo a oni byli jako zklamaný. Nebo byl souboj a hádali jsme, o co bude, že jo. A oni říkají, jo, tam bude určitě jídlo. A pak nebylo a oni byli zklamaný. Že jsem se snažil do té hlavy jako nic si nedávat, prostě nevím, a je mi to jedno, nechám to být. Když něco přijde, tak to přijde, když ne, tak ne. A byl jsem jako v pohodě. Řekni mi takhle, když jako spousta lidí vlastně jako nepochopilo, že 17 dní na ostrově v těch podmínkách je vlastně extrémně dlouhý čas pro člověka, který tam těch 17 dní strávil. Tak co se jako u tebe změnilo teďka, ne po té pracovní stránce, nebo po té slávě, nebo popularitě, jak třeba říkal Švanci, ale čeho jsi začal jako v životě vlastně víc vážit? Protože, jenom abych dokončil tu myšlenku, tak vlastně s každým jsi měl jako ty rozhovory na té pláži a říkal jsi, co všechno změníš, až se vrátíš domů. Tak čeho jsi začal vážit víc a co jsi třeba fakt jako změnil oproti tomu, než jsi v Survivoru byl? Jako když změňuješ ty rozhovory, tak já nechci, aby to vyznalo, jako že dělám machra, nebo že jsem to měl jinak. Ale pamatuju si na rozhovor a nechci vlastně asi říkat s kým. A bavili jsme se o nějakém životu tady a ten člověk říkal, že doma měl práci, ve který vlastně jako skončil a že teď potřebuje nějaký jako čas jako sám pro sebe rozhodnout se, co bude v životě dál dělat. A vlastně ty volné dny jako ten člověk využil k tomu, že jako často seděl na pláži a přemýšlel o životě, co bude dělat dál, co změní, přesně jak říkáš. A vím, že jsme se o tom bavili a já jsem říkal, hele, já vlastně nic měnit nechci. Já jsem jako by spokojený. Já se jako až přijedu, tak se jako těším vlastně domů, těším se na přítelkyni, těším se na práci, že to jako je nějak rozběhlý tak, jak chci. A vlastně moc věcí jako měnit nechci. Takže já jsem si vlastně neřekl moc, jako udělám tohle jinak, budu tohle jako měnit. Stejný, nechci, aby to znělo, jako, že jsem byl jiný, ale já jsem prostě si řekl, vlastně jako možná mi došlo, že jsem jako s tím, co mám, spokojený. Jo. To mi tam možná došlo. Takže já i proto možná, když jsem zjistil, že je koleno špatný, tak jsem z toho byl prostě vlastně ty 3-4-5 dní, co jsem byl na ostrově špatný, ale pak jsem letěl domů a říkal jsem si, super, jakože ano, mrzí mě to. Ale super, těším se domů, protože vím, že mě tam něco čeká. Jirka to možná myslel tak, já třeba víc vařím. Ty třeba v rámci rodiny. Počkej, já víc vařím. Já prostě se domluvíme na nějakém obědu, neumím to, ale Kamča sedí a říká mě, teď tam dej to a já si to pamatuju. A dneska jsem
expert na risotto, což je úplně jako jednoduché jídlo, ale už přemýšlím, ty vole, víc tohle a strašně mě to baví. Samozřejmě pak tady bude něco, co já tuším, že tady bude, a to já si dělám taky pravidelně, to, což ty neznáš. To je taky jako dobrý. Ale prostě cokoliv děláme, tak já jdu třeba obchodňákem, jako v potravinama, a přemýšlím, co do toho dám, jo, jako proč co mají. Takže já třeba to, co si myslím, že se zoptal, tak určitě teďka jako víc vařím. Určitě třeba 3 jídla týdně vařím já. Což jako jsem předtím dělal. Jako rozumím, ale vlastně nic jako takového není. A možná je to tím, že 17 dní fakt byla krátká doba. A možná, protože jsem se taky přesně vrátil a třeba jsem taky začal vařit. Já jsem první noc jsem ve 3 ráno udělal nákup prostě na rohlíku, který mi přijel, a vařil jsem vývar a jel jsem prostě všechno. Ale jako přešlo mě to. A vlastně to nechci říct, ale vzhledem k tomu, že tam byl deal, tak si myslím, že ti to ještě trvá. A myslím si, že to třeba zmizí za měsíc, dva. Je to přejde, si myslím. A vrátí se prostě ke starému životu. A nejím teda vůbec kokosové věci. Jako vůbec, vůbec. Cokoliv je náznak, vole, a to mám rád jako fakt, já hrozně voda, že já mám rád mysli s mlíkem a s medem. Dělám si to fakt jako aspoň 3x týdně. A Kamča prostě nějakým nedopatřením koupila 2 s kokosovým jako těma plátkama. Takže jsem to po ní hodil. A no, takže to jsou moje třeba jakoby věci, které, že kokos vůbec, no, tak a víc se snažím jíst. No. Tak jasný. Včera jako jsem byl ve restauraci, přišla paní a přinesla mi jídelní lístek a říká, nebojte, nic, kokosem nemáme. No. A kokos, byla empatická. No, kokos jako vůbec nedávám ještě. No, no když jsme se jako propracovali k tomu jídlu, tak jak po Survivoru vnímáte jídlo? Jako, vážíte si ho víc, nebo jak jsi říkal o tom nákupu nebo o tom rohlíku? Já měl jako první dne jako pocit, že jsi byl v tom obchoďáku. A jak vlastně vidíš, že si můžeš vzít všechno, tak jsem vlastně vůbec nevěděl, co si jako vzít. No a to je to, co říkám, já si myslím, že vás to přejde. Jak už jsem doma delší dobu než vy, tak jsem to měl přesně tak. A bylo to jako wow, já můžu cokoliv. A, a máš na všechno chuť a říkáš si, vlastně je tam ta myšlenka toho, že můžeš jako cokoliv. Že jak jsi neměl nic, tak teď přesně jsi na benzíce a říkáš si, já můžu cokoliv. Ale přešlo mě to. Nechci vás jakoby strašit, ale myslím ale si, že to by bylo smutný, to nechce, aby tak bylo, jako že chceš, víš, jako aby v tobě ty věci zůstaly a třeba si zvážil toho jídla. My jsme byli na Dovče a vlastně pozoruješ, a to jsem nikdy nepozoroval, to extrémní plejtvání tím jídlem. Víš, jako všechny ty bufety a vidíš, jako, že furt se odnáší, každý si nanosí jako mrak jídla. A tohle jsou věci, které jsem jako nikdy nepozoroval. Teďka to hrozně vnímám. Myslím, že to je to jak s telefonem, jako telefon jsme taky nepoužívali, tak když jsem se vrátil, tak jsem nepotřeboval na něj koukat vlastně. Instagram prostě vůbec jako nepotřeboval do něj čumět 4 hodiny denně. A taky to přešlo. No. Nechci vás strašit, třeba se to stane u mě, ale myslím si, že se prostě vrátíš do těch starých kolejí, protože se adaptuješ na to okolí, který je kolem tebe. A lidi kolem tebe používají telefon, lidi kolem tebe plejtvají jídlem, chodíš do obchoďáku každý den a prostě si zvykneš. Stejně jako si zvykneš na to, že nemáš jídlo tam, tak tady si zvykneš, že ho máš. Jo? No, dneska to už posílal, se nezbavíš. Jako. Nechci vás zdržovat, dneska mi posílal nějaký jako Boris na Instagramu. Ne? To se docela smál. Takhle, jako věta, co tam máš dál, nebyla úplně moderátorsky nejlépe zvládnutá. To si pojďme říct. Jako. On vůbec do něho neměl jít. Já vůbec tvrdím, že vůbec do něho neměl jít. Ondra dával dneska tweet. Jo. Tak po návratu z Dominikány naskočit do pražské dopravy je radost. 2 kilometry rovná se 40 minut. První k***, co napíše autobus nebo tramvaj, si na těch 40 minut může doma stoupnout na jednu nohu. Obojí stojí vedle mě narvané k prasknutí. Žižkov a Jarov v totální agónii. To jako tweetnul Ondra. A nějaký Borec mu tam píše. Je rok 2023, co tam máš dál? Já jsem říkal, ty má dobrý. Já jsem měl, že Ondra komentoval nějaký podcast, kde byl Zdeněk Polorajch a komentoval, no nevím, ta moderátorka, jak ho utnula jako v polovině, že už je konec podcastu a všichni, Ondro. Dobře. Tak to máme natočený, to je dobrý. Jo, super, mě to jasně to použijete. Jste kámoši. No tak, Vašku, aby jsme tě jako nenapínali, Švanci už to tady trošku jako trošku prozradil, tak chceme ti dát ochutnat totální krém. Ty vůbec nemáš představu, co totální krém je, že? Jako vzhledem k tomu, že si myslím, že jste tam 37 dní nemasturbovali ani jeden, tak se bojím. Já jsem masturboval. Já si to pamatuju moc dobře. To jsi viděl? Ne, ale pamatuju, že jsme seděli na pláži s Pepou, co tam seděli ve třech. A seděli jsme třeba 6 hodin a neměli jsme co dělat.
zničil něco, že on si zvednul, odešel. Za 20 minut se vrátil úplně vysmátej. Kluci, já jsem to dal, já jsem to brubnul. A my říkali, co? Jo, vyhodil jsem, dobrý. Ale myslím si, že nikomu kromě nás tří se chutě po tomto zrek jako nezběhli v puse. Rozumím. Takže hele, ale s tímhle tím tématem to nemá nic společného, ale já nebudu chodit kolem horký kaše. My jsme se pořád bavili o jídle, to se jako zmínil úplně stejně. A v našem kmeni tak jsme jako dali přes dívku totální krém, jední dobrutce, co jsem vymyslel doma. A je to jednoduchý recept. Hele, je to priviňák. Důležitá věc, musí být jako namixovaný čokoláda vanilka. Okay. A na jeden velký priviňák přijde jedna velká lžice Nutelly. No ale jak se vlastně ta informace o totálním krému dostala i k vám, jako do kmene hrdinu, tak já tam byl vlastně 24 hodin na té výměně. A Káťa, že jo, Kundosaki, tak říká, tyjo, hele, Lída na té aukci vyhrála zmrzlinu. Vzpomínáte? A ona říká, proč tomu říkala totální krém? A jako v tu chvíli se rozpoutala debata o tom, co je totální krém. A já bych jako chtěl, Vašku, aby si měl tu čest to tady jako ochutnat. Ale zároveň, jako pro ty z vás, který prostě si třeba nejsou jistý nějakým dobrým biznesovým nápadem, tak když smícháte Nutellu a priviňák, nemusíte jako nic vyrábět, stačí mít jenom prostě kelímek, etiketu a třeba se to jako chytne a bude se dobře prodávat. Protože Švanci, řekni, jak často se to doma děláte. Je to fantastický a protože chci těch, jako jsem zubil 18 a chtěl bych to jako aspoň držet třeba na 15. Smíňá je teda pivo, jo, to mě teda vždycky to, ale to je jako není důležitý, tak se to snažím jako tolik neto, ale je to fakt výborný. Já teda, přátelé, to dělám tak, že já teda ne, já ten priviňák dělám jenom vanilkový. Já to čokoládový taky nejedu teda úplně. Jako. Bože, ale s tou Nutellou to nepoznáš. Kluci, hele. Doma si to dělejte, jak chcete. Pokus show a nebudeme vymýšlet žádný nový věc. Můžete si někteří myslet, že Jirka je blb, ale totální krém, to je fakt dobrá věc. Jo? To jako zavedl hroznou p***vinu a je to fakt dobrý. Jako. Co na tohle můžu říct? No? Ale pořádnou říci. Tak. Pojď do toho taky. Já mám první nějakou, že jsem neměl, týdnu, co jsem se vrátil. Fantazie. Počkej, pořádnou. Je strašně sladký. Ne, musíš to rozmíchat, je to totální krém. Strašně sladký. Jak já se ti všude zastávám. Já říkám právě, že jsi super bolec. Ty jsi jediný, kdo mluví pravdu. To je hrozný zjištění. A oni úplně, Jirka? Jirka ne. Je to ten stejný Jirka, co říká, vyhodíme Andreju. Počkej, ty se mi najednou s tom zastáváš, ale všude říkáš, Jirka, to je šílený magor. To je magor. Ten ve tři ráno vstane. A říká, píšeme Adama. Adama vyhodíme. Tak kluci, hele, správný cukry. Ne, je to jako bomba. Pořádně musíš rozmíchat tu Nutellu. Rozumím, šéfe. Tak mi řekni. Co na to říkáš? Kluci, na zdraví. Na zdraví. Čau. Tyhle, čau, kluci, no, tak. Je teda pravda, že já to jim poprvé s priviňákem, který je napůl. Já jsem to fakt dělám jenom s tím bílým. Takže to ještě jsem to vokoštu. Ale je to teda bomba. Ale klidně, já jsem viděl v televizi, jak vždycky jakoby něco jedějí, tak všichni dělají tohle, víš. Prodej mi to trošku. Hele, takhle, musím říct, že je to méně sladký, než jsem čekal. Já si myslím, že to fakt bude jako mega sladký. A není to tak sladký. Ale to jsi mě potěšil, že jsi to dal jako do placu, nevím samozřejmě, kolik kásl se od priviňáku a od Nutelly, ale... Ty si říkám, jak je to namířený na tu kameru. Jako není to špatný teda, ale myslím si, že... Počkej, špatný. Kdyby to nebylo napůl s tou čokoládou, je to podle mě lepší. Nebo? Fakt. Fakt. Kluci. To je výborný, jo. Je to fakt výborný. Je to lepší samotný nebo s čokoládou? Hele, když mluvíte jako o té spolupráci s priviňákem, tak víte, o co jde. Vlastně ten vanilkovej se dělá i malej. Aha. Víš, ale ten jako čokoládovo vanilkovej se dělá vlastně jenom maxi. Aha. No a priviňák chce, aby jsme prodávali velký jogurty a ne malý. No tak proto mi řekla, že to doporučuju, prostě to... vždycky jako vanilka, rozumím, mixu s čokotkou. Ne, ale fakt to vyzkoušejte, vy co máte rádi, jenom začas sladký. Hele, my jsme si to třeba dávali do palačínek už doma. Když to bych do toho dal, bych do toho nakrál banán. No, dáváš do toho banán, nebo si to dáš třeba na buchtu. Je to takový zvláštní krém, totální krém. Totální krém. Ptákovina. A jinak, jak se třeba mají někteří, kteří už vypadli dřív, já třeba vůbec nevím, co je právě se Soňou, tak ta je na Slovensku, to je asi těžký dosah, ale třeba Lída, nevíš, oni už mají vlaky, ale oni můžou jezdit jakoby do světa.
to jako... Hmm. No to jo, ale jak se mají nebo co dělají? Na Slovensku už jenom autodoprava jako. Nevíš, s Zídou, nevím, nevím. Jste si nevolali s Zídou. Nevím, nevolali jsme se, ale... ale samozřejmě Lídu s tím jako... Tímhle, samozřejmě Lídu je rozhledný. To nemůžem nikdy zapomenout s Vendou. Tak vám, ale pozor, paradoxně dobrý, že fandila. Už nemohla jak a já jsem se vám neměl dávat. Já jsem říkal, kdo tak, kdo takhle fandí, to není možný. Normálně fandí, že Rebelové, pojďte, Rebelové, pojďte. Lída byla... To byla boží, já jsem ji miloval, jako já upřímně, to není fakt jako hejt. Ona měla v mých očích úplný respekt za to, jak to nevzdala, ty vole. No jasně. Vlastně furt něco měla a nevzdala to. No jasně. A vlastně jsem měl, já nevím, jak jako doma v kmeni, ale že třeba Soně mám pocit, že si občas tak jako postěžovala, měl jsem pocit, že jako si stěžuje víc než třeba Lída. Jsem měl pocit. Hele, Lída. Lída byla jako skvělá. Mě jediný, co vlastně k ní nesedělo, a to si jako můžem normálně říct, protože každý jsme tam takovýhle věci jako cítili jeden na druhém, jo. A mě vlastně nesedělo to, že ona je dneska ve věku mojí mamky, 55letá baba. A baba, mamko, jako baba, jako, jako paní, jo? Ne, že by byla stará, to. Tvoje máma se na to bude dívat, jako? jako tak máš žutu. Já už tady třikrát pomluvil. Doufám. To byl poslední premiér v svém životě. Já vás zdravím, fakt není tak špatný klub, dobře se uchovala. No a představ si, že jako místo toho, aby ona strhávala vlastně svým chováním nás jako mladší, tak spíš my jsme strhávali jí, víš, že ne, ona najednou přijde a řekne, hej kámo, to je mega. A ty na to jako koukáš, víš, a říkáš si to, že se ti tak tomu nehodí, ale jinak Lída byla jako, jako jinak byla úplně perfektní. No ale nechtěla vás jako převychovávat. Ne. No to třeba Soňa jo, ale. to jsem trošku byl. Soňa nám pořád říkala, že je mamka a že tak nějak jako naznačovala tím věkem, že má nám jak nějak předat ty zkušenosti a nějak ty věci, no. Takže... Jako padaly tam určitý rady, no, a vlastně v tom prostředí, kdy seš trošku jako v nervu, děkuju moc, já jsem to odložil umyslně, ale výborný, okay, jo, já jsem to věděl, no. Jako mě... Ono se to do toho prostředí s těma lidma prostě nehodilo v tom, že jako, nechci říct teď něco úplně proti ní, ale jako každý na to vlastně kašlal, na nějaký takový jako pořád rady. Jo, vždycky se jako na něčem jsme se domluvili, a řekl během té soutěže na něco, sporadil nebo to. A ta Soňa měla jako tendenci nás občas jako upozorňovat denně na něco a přesvědčovat je o tom, že takhle to je správně nebo takhle to je dobře. A vlastně si tím zabíjela nebo zavírala dveře. No. Pak se teda bohužel zranila. Bohužel jako samozřejmě pro ňu, tak musela odejít. No, když nás přesvědčovala, že je zdravá. Že? Jako je pravda, že obecně, když v tomhle prostředí jako radíš jako non-stop, tak to o těch lidí není příjemný. Ty to sám víš, ty jsi nám furt do něčeho kecel a taky jsme tě nesnášeli za to, no. Ale prostě to člověk začal lézt na nervy. Kde jsi toho vzal, si přines svoji vodu, no má jako okej. Tak ty jsi no, tady. Může to jako... Počkej, ten totální krém, já ho měl hodně krát už a teď jsem ho třeba 14 dní neměl, takže jsem rád, že jsem si ho dal, protože mi to úplně nakoplo. Takže tohle je, vole, taková chujovina. Cesta do Brna, vole, bude za 20 minut. No. Tak kluci, mám tady pro vás takový malý překvapení. Režie úplně jako čistě náhodně pro nás vybrala pár videí, který bych byl rád, kdybyste okomentovali. Vybral jsem si vášho tebe, můžeme na první video, takže řekni nám, co si o to myslíš. Jsem miloval tady ty momenty, kdy jsi to završil. Jako ten pocit byl krásný a nakopávalo mě to na několik hodin na tom ostrově. Teď je jedno, jestli jako jste to měli spíš jako podobně. Mě to jako bavilo přivést ten bod, seš jako v té euforii, že jsem jako fakt byl na sebe jako pyšnej, že jsem třeba porazil i mladšího někoho, nebo prostě jsem byl jako pro ten tým platný. A to si myslím, že ty ze začátku trošku s tím zbojoval, že se ti to třeba hned tak nedařilo. Tohle už byl, a ty to tam potřebuješ v té... To je soutěží, víš, jak to je, každý to ať chce nebo nechce, tak to tam sleduje. Švanci, nevím, jak to je, já jsem právě celou dobu, co tady kam mluví, to jsem říkal, je to jako další dýka dozad, jakože předtím jsem dostal od tebe teďka znova, říkáš, znáš ten pocit, že takhle to... Jak jsi první bod udělal ty, vole? První bod jsi udělal ty, ten nejmožnější. No, jako jo, ale nebylo to takhle, jak říkáš, víš, bylo to...
Tak jako všichni jsme viděli, jako proti komu jsem vlastně tam byl, no. To vlastně jako... byla konkurence, jako, že to bylo jasný dojereč. Je pravda, že je potřeba říct, že tohle byla naše odveta. Jo. Všichni zmiňují to plavání, což je jasně, to jsem prostě projel já. A je pravda, že my jsme vlastně mezi sebou měli... líbilo se mi, že to bylo hrozně jako férový. To jsme si podali ruku, jo. OK, nevyšlo to, v pohodě. A pak bylo před tímhle soubojem a dostali jsme otázku, s kým chceme jít. A my jsme se na sebe s Jirkou podívali a bylo to jako, tak to je jasný, že jdeme spolu. Jo, že ta odveta prostě musí být. A tohle vlastně bylo, no to tam není, ale my jsme si i po tomhle jsme si zase ťukli nebo podali ruku. A vlastně to bylo férový, OK, teď prostě ne, to je jedna jedna. To tady vlastně v těch podcastech a nikde neřešíme vůbec, ale jako ten... Ty kmeny se, já teda říkám kromě Martina z Prievidze, tak ty kmeny se jako neskutečně respektovali. To jako se mě bavilo. Vždycky se zatleskalo, vždycky se jako pozdravilo, pogratulovalo a prostě tohle tam fungovalo jako perfektně. Jo, vím, že to tam jako kolikrát není, ale jako nebylo to mezi náma tak, že bychom se nějak úplně nenáviděli. Myslím si, že ten respekt tam byl, taková ta, taková ani vlastně ty oslavy těch, kdyby nebylo to ru, nebo co on to dělal, tak... tak vlastně nebyly nikdy nějaký, kromě toho pokřiku, tak nebyly tam jako nějaký zesměšňující věci. Byla to jako přirozená rivalita. Jo, prostě. Jo. Bylo to férový. Takže ale tady ty věci, prostě mě to pomáhalo. No. Tak já tím, že jsem měl tolik, nebo mám tolik roku, kolik mám a porážet tam Adama, že jo, Matyho a vlastně i tebe, Jiříku, tak bylo pro mě jako docela dobrý, že jsem jako nejsou tak starý, no. A jak jsem hubnul, tak jsem tam pak měl takový to období, jsem se už připadal jako nesmrtelný, jak jsem prostě ty tuky zhodil. A úplně na všechno jsem si věřil. A zlomilo se to podle mě to, jak byla ta věc, jak jsme házeli těma míčkama a těma sekerkama, kde to nemělo tu emoci. Jo. Kde to, tu rychlost a to, to bylo prostě, kdo skočí do vody, jde a hodí si to. A tam já jsem říkal, tak tady jsem ztratil úplně pokoru ten drive, a ta soutěž mi to vrátila, protože pak jsem se musel dívat na toho Tomáše, vole, jak žral to KFC a vyhrál jsem ten d***ní kravý mozek. To jsem miloval, já jsem seděl doma, žral jsem u toho, když jsem to koukal a jako brečel jsem smíchy. Jakože na jednu stranu to bylo jako soucit a říkal jsem si chudák, ale to bylo třeba dvě vteřiny. Potom 20 minut jsem se teď jenom smál. Nedokážeš si, kamaráde, představit, jak je to bylo smrát. Představ si, že něco strašné, hele, olomoucký tvarůžek smrdí. Ale smrdí jako sýrem, tyvo. Ale tam to smrdilo h***em. A ty to musíš jíst. A ještě do tebe Andrejka, dej si to, protože ty to dá nějaký vitamíny. Já myslím, že kdyby to dostal kdokoliv jiný, jak to sežere. Protože ví, ale bys, jako ví, že ty jsi jediný, kdo to prostě nemohl sníst. Jo, jako. Takže tady tyhle souboje, já prostě si užívám to, že jsem mohl být platný. Že jsem si připadal, že tam k něčemu jsou, tyvo. Že to vlastně není jenom můj boj o přežití, ale i to, že vlastně, ať chceme nebo nechceme, tak každý, kdo vždycky nějak završil nějaký ten bod, tak si ten den připadal, že s tomu týmu prostě pomohlo. A to mě na tom hrozně bavilo. A pochopí to zase jenom ten, kdo tam byl. Protože toto, mně to přijde, že to je jak poskáraný televizní seriál, ty vole, který nějak je jeden nějaký souboj. Nedá se to přenést. Ale to se tam nedá... Nedá se to přenést. Jo, když jsme tleskali dvou bramborám, tak jsem si říkal, ty vole, no ale pak jsem to pochopil, že jo, když jsem ty brambory jedl, tyvo. Jsem byl šťastný, že je mám, tyvo. A to ti Soňa tu bramboru neukradla, tyvo. Chudák Pítr. Zdravíme ho, ale už se k nám nevešel, jako... Soňa, vole, Soňa ukradla bramboru. Zatajila nám zranění, ty vole. Poučovala nás, jak to šlo. A ještě nám říkala, že je influencerka. A nejvíc bylo, když bylo to přetahování na těch lanech. No. Tak Soňa nám... A nevím, jestli to někde padne, jestli to někdo řekl. Soňa nám prostě řekla, že existuje nějaká pomůcka, že myslíš jako na výhru a potom, když jsi v tom jako souboji, tak se dotkneš takhle ucha, což je tvoje jako nějaká psychologická kotva, a ty, jak se dotkneš toho ucha, tak se ti v hlavě prostě emočně vybaví ta výhra a zabojuješ a vyhraješ. Jo? A říkala tomu nějaká emoční kotva, nebo nějaká kotva. Aha. A my, když jsme byli v tom souboji na ty lana, tak to, a je to i v televizi, a Soňa to pak říkala, vidíte, jak tam Vašek s tím Pítrem křičí kotva, kotva, to jsem je naučila já. Jste křičeli kotva, kotva, což bylo v tom písku. Zakotví se a drž, ať tě prostě nepřetáhnou do zádu, že na těch lanech. Takže mi kotva, kotva, u něj kotvu. A ona, to si vymyslela já. No. A my, úplně ne, ty vole, jako. No, to. Kotva její byla boží. No. Kluci, můžeme na další video. Pojďme. Co to bylo? Ale to bylo prostě jako Usain Bolt, ale ve vodě, jako něco takového. Usain Bolt. Já jsem totiž tušil, že je zlé, proto jsem byl otočený zádama a já prostě jako úplně jako krutě neumím prohrávat, jako krutě. Tam, já jsem se tam ještě mírnil, protože tam byly kamery. Tedy vzal já, když prohrál doma s manželkou Žolika.
Ty vole, tak ta normálně, ta se bojí doma promluvit. Ale jako ve mně tahle prohra jako byla několik dní. No. Jako. To jako, no, jako upřímně mezi náma to jako... Když jsem to viděl, jsem teda strašně vyžraný jsem byl. Tyvo. Mašku, chtěl jsem ti poděkovat, děkuju. Tohle byla můj vlastně jediný bod. To je pravda, ty vole! On jiný neudělal. Ty jsi jiný neudělal? No, jako nech to, nechme to být, ale... pak už bylo až po 36 dnech, co tam máš dál. Hele, pojďme od tý... To se Jirka zapsal do historie Survivoru. Vidím to tak, že bychom se tady mohli povídat jako další spoustu hodin, ale už se blížím lehce ke konci. Řekněte mě, jaká byla vlastně vaše jako nejveselější vzpomínka, když jako dneska si řeknete, hele, Survivor, co tam bylo nejhezčího? Mašku, ne, nesmí říct, jako, že jsi mě porazil v těch hodech ne, to vůbec a ty, že jsi udělal jako nejlepší kličku ve svém životě, to by od vás jako nebylo gentlemanský, že? Já mám jakoby v hlavě třetí noc, kdy pršelo, nevím jak ty švanci. No to byla nejhorší, ne? No ale byl tam moment, který mě vlastně pobavil a zůstal mi jako v hlavě do dneška. Tak mě ho jenom připomeň. Co to je? Začal, to byl ten největší úplně, jako myslím si možná ze všech největší, jako chcanec celou já noc. Já to už vím. Prostě pršelo fakt jakoby extrémně celou řekni, noc. A všichni začali být vlastně zoufali, že to byl ten první kontakt s tím deštěm a nevíš, co máš dělat. Ale počkej, zoufali jako úplně, tak byste to zažívali taky úplně. A nevíš, prostě jak dno, to vyřešit. Dno, vole, no. Prostě dno, ten, to, a byl to třetí den a už jsi říkal, to, já, proč já jsem no. tady. A my jsme stáli s Pepou jenom v trenýrkách, jsme si sunuli v oblečení, stáli jsme nad ohněm, kde jsme drželi klacek v trenýrkách a nad ním byla deka, která se sušila a aby nepršelo na ten oheň a stáli jsme tam třeba 6 hodin takhle jenom s tím klackem a prší na tebe konstantně a jsi prostě psychicky na dně a každý se schovává, kde může a Sonja odešla prostě do lesa. Jako pár metrů od nás, ale je ve tmě, takže ji nevidíš. 10 metrů od nás. A někdo je u ohně, někdo je pod tou střechou a každý se snaží nějak zachránit. A jenom stojíš. Že nechceš si povídat, máš jen, jenom stojíš. A po dvou hodinách ticha se z toho lesa ozvalo. Děcka to mě! To se nemalo stát, děcka to mě! Počkej, a teď vole, si zděsíš. Úplně, vole. Upadla jí noha, vole, byl blesk, vole, hatý kousl. Přesně, pavouk, had, a ty nevíš co, tak a koukáš, hledáš ji, nevidíš ji v té tmě, a ona stojí pod stromem, takhle má deku a stojí pod stromem, jako jedinej mimo jiné, nevím, proč tam byla. A čím, co se děje, to se nemalo stát, děcka to mě! A my, co je, děcka, já jsem dostala periodu! Já jsem ho nemala vůbec tu to dostat, chápeš? Prečo teraz? A to byl ten zvrat, že ona měla přijít až za týden. A to byl ten největší zvrat, že jí dostala jako tu noc. To je nejveselější vzpomínka Vaška Matějovskýho. Počkej, my jsme se smáli snad ještě 4 dny, vole. No. Ne, vole, ten den, my jsme se smáli ještě 4 dny. Což jako chápeš, že takhle, zase na její obranu, v tom prostředí, v těch podmínkách dostat periodu, jak tomu ona říkala, asi není příjemný, to si pojďme říct. No ne, to není, to musí být strašný. Holky tam určitě trpijou víc než my. Ale přijdeš a řekneš, kámo, je to si dostala sem krám, je to strašný. Dobrý, ale z toho lesa, z té tmy se ozve, děcka, já jsem dostala periodu. To se nemalo stát. To se nemalo stát. A to byl vlastně ten nejkomičtější moment. Jo, že? To že, podání, ta informace. Jo, jako to je pravda, že to byl... Tady ty záchvaty smíchu jsem strašně miloval, občas byly, i směrem k Fildovi, protože Filda už tady byl zmiňovaný. Filda je záhadný člověk, ty vole. Ten viděl do jí hlavy, vole, jakoby z Dominikány. A zároveň ti řekl 4 souvětí za celých 37 dní, vole. Já jsem fakt jako třeba 4 dny o něm neslyšel. A když snědl prvního brouka, já jsem říkal, jestli si dělal ze mě že to není normální, aby někdo jedl brouka. Ale to není, to byl brouk, který byl ultra nesympatický. Taký švap. Něco si řekneš, ty vole, jo, tak to bych asi opečený třeba snědl, ale tam byly takový jakýsi, on to jenom vždycky jako vofoukl a sežral to a ještě říká, víš čo, taky divný ocas to málo. Ale dobře to si bylo. Říkáš, co to, kdy ten člověk spí vedle mě? Ale a přitom hodný kluk, počkej, hodný kluk, dobré řízek, ale prostě, jo. Mě jako bavilo, že jak nemluvil, já když jsem se loučil, tak každý vlastně, jsem přijel do toho kmene, každý jsme si něco řekli, každý mi něco řekl a já jsem se pak sešel a loučil, každý mu jsem něco řekl, obíjal jsem se. Přišel jsem k Filipovi a říkám, Fildo, udělej pro mě jednu věc, něco mi řekni, prosím, na odchod řekni jedno slovo, já jsem tě 6 dní neslyšel, něco mi řekni a on, no. Tak to už všechno. A já, nech to bej, dobrý, objel jsem okolem pupíku a šel jsem domů. A to bylo jediné, co mi řekl na rozloučenou. Říkám, něco mi řekni. No.
A bylo ticho, dvě minuty, říkám, tak nech to být. A já jsem si teď vzpomněl ještě, máš u mě ještě, jsem dovezl pro tebe, protože ty jsi odjel tak rychle, že jsi nevzal nic z ostrova. A já jsem tobě vzal, jak se to jmenuje, mušličku takovou menší. Mušličku jsi mi vzal? Ano, takže ji máš přímo z ostrova. Nevím, jak to máte, a to se vás chci teďka zeptat i já, jak to máte naplánovaný s nějakýma jakoby nástěnkama nebo něco. Mně by se líbilo, kdybych prostě, tak každému něco patřilo, že jo? Jako tvoje trenky třeba populární, já jsem měl třeba ten dres, u tebe nic. Vlastně nevím, ty vole. U tebe nic. Rukávky bych si mohl někam dát. Takže... Takhle, jakoby tvoje zmrzlinářský tričko jsem miloval. Proč jsi tam měl tu zmrzlinu? Moje máma to potřebuje vědět. Že ta zmrzlina lepila zakrývala logo? Zakrývala značky. A ty v ostatní? Jako bylo to bylo jenom tak, jako že, dekor. Hele, když jsem si koupil ty nášivky, tak jako bych tam bylo hodně. Takže tady bylo jako Nike, jo, tady byly nějaký znaky, ale jako přikryla by to zmrzlina, ale pak tam byl ještě ten muffin, hranolky. No právě, proč tam bylo tolik? No protože to bylo jídlo, říkal jsem, že pro všechny ostatní to bude provokovat, když budou čumět jako na jídlo. Jo. Takže jako... Já, jako to je ikonické. Ale kluci, k těm nášivkám, nejlepší na tom bylo, jak jsem měl na zadku Lové. Ano. Jo, a my jsme dostali jako název kmene Rebe. Lové. Lové. A ještě jsem, ne z Pardubic, ale z Hradce Krá. To je zajímá. To je zajímá. Se nerýmuje, vole. Jako... Krá, to byla čistá náhoda. Ale no. Takže mamce, jsi to měl jako vyhrát, nebo? Já to nechápu vůbec, kam jízít. Hele, k poslední otázce. A to je, kluci, když jste zažili to, co jste zažili, šli byste do toho znovu, kdyby byla možnost? Jo, bych šel. Šel by si znovu? Já bych do toho šel znovu. Já jsem se vlastně dostal dom i proto, že jsem byl furt nervózní, jestli doma je všechno v pořádku a vlastně jsem zjistil, že je všechno v pořádku, akorát, že jsem všem chyběl, takže to byla jako pro mě, jako vidět, když to řeknu kluka mýho 16 letýho, že je prostě, má slzy v očích, že jsi doma, jo, už je to přece jenom jako kluk, jako no, už je to chlap skoro. A samozřejmě moje dcera 5letá, ta starší tolik ne, ale ta 5letá, ta brečela ještě snad třetí den, že už časně jsou doma. Manželka brečela po 8 letech nebo 7 let, co jsme spolu. Je to maminka samozřejmě, tak to je jako jasný, jo, ale je to bylo to jako příjemný, ale já bych do toho šel. Šel bych do toho a asi bych to víc hrál. Člověče, asi bych si to chtěl víc zahrát. Už bys to znal. Už bych to znal, už bych věděl, do čeho jdu a asi by mě úplně tím pádem netlačilo. Ne, že čas, ale ten smutek, že už bych chtěl vědět, jak to je. No. Paradoxně, kdybych měl tu zprávu od té rodiny, tak by mě to možná asi jako podrželo, i když to tělo jako byla svině, jak se mnou bojovalo, protože samozřejmě jsem byl slaboučkej, ale šel bych do toho znova. Šel bych do toho znova, jako já jsem si to ve finále, nechci říct užil, ale jako, když se na to podívám zpětně, to byl neskutečný zážitek, co jsem zažil. Takže i to, jak jsme vlastně s Vendou dělali ty vohně ráno. A takže to jsou věci, které jako za chlapa jsou jako rád. A to, že to bylo jako i dobře poskárané ty kmeny. Takže já bych do toho šel znova. Já určitě. Já bych změnil pravidla. Já bych tam dal polopenzi, ne? No jasně. Ne, já bych jako úplně upřímně, já bych stvrdil. Já bych prostě přitvrdil. Jak to myslíš? V čem konkrétně? Myslím si, že ty podmínky vlastně jako byly měkký. Jako ne, měkký je špatný slovo. To není výtka, tomu bylo to měkký. Ale když na to takhle jako koukám, a i tam, když jsem byl, tak jsem si vlastně říkal, jako... Říkali jsme, OK, máme hlad, ale nějak jsem vlastně jako vzadu v hlavě věděl, že jako hlady neumřeme. A proto jsem vlastně nebyl tak jako v háji. Já jsem věděl, že hlady neumřeme. Že tě vlastně nenechají umřít hlady. Že budeš mít další souboj, kde máš šanci má něco vyhrát. Máš tam kokosy. Ale sami soubojima jsem se potom bavil. Pojďme si říct, že je škoda, že tam třeba nebyli nic jako jinýho. No jasně, to určitě. Já jsem čekal banány. No, ale já bych prostě přitvrdil. Jako mě by se líbila jako show, asi jiná než tahle. Ale prostě udělat show, kde fakt jakoby přežíváš. A je to o tom přežívání. Že tohle podle mě je spíš o té sociální hře. Míň o tom přežívání. Prostě ať přežíváš. Žádný kontakt s lidma, žádný pláštěnky, žádná voda, žádný prostě jídlo, jako, ne, že dostaneš jako rejži, nebo že si něco vyhraješ a máš možnost si vyhrát velký porci. Ne, si nic. Takže šel by si do toho znovu, kdyby to bylo tvrdší. Jo.
A kdyby to bylo fakt bylo o tom, jakoby postav si barák, ale ne z věcí, který tam máš, prostě si je najdi. A nedostaneš pláštěnky. A víš, že jestli bude volno, tak může být volno třeba týden nebo tři týdny. Se nebude nic dít. Tři týdny. Zajímavý prostě názor, že? Jako, že bych fakt to udělal jako tvrdě. Asi by to nebylo třeba tak divácky zajímavý, to uznávám, proto to možná tak není. Do televize by to možná nebylo. A mě by prostě bavilo udělat to. Si představuju, že víš, jako, že by si někoho vykopnul třeba na půl roku na ostrov a za půl roku bys tam přijel s kamerou. Co se dělo? A nechal bys ho tam prostě. Přeží. Ty bys do toho šel? Jako za tvrdších podmínek. Tak taky bys asi chtěl, aby se změnili pravidla. Já už bych do toho znovu nešel. Ne? Jak to? Ale tak jako já jsem vlastně zjistil, že jako divák, jako člověk, který tu hru má rád, tak ji mám vlastně jako radši jako z pozice toho diváka, než z pozice toho hráče. No. Rozhodně na to budu vzpomínat v dobrém jako do konce života, to je jasná věc. Ale znovu bych už do toho nešel. Je něco, co byste udělali jinak? Teď jako zpětně? Nemyslím, kdybyste se vrátili do nějakého okamžiku, ale jestli něco, čeho třeba jako litujete a co jste si teď doma řekli, to jsem měl udělat jinak. No, měl jsem tu hlavu nastavit do míň smutna. Že jsem vlastně poprvé v životě byl takhle bez rodiny. A je to taky zkušenost bez toho mobilu, protože tam vlastně, když seš vodních 10 dní, 14 dní třeba, jo, když jedu na dovolenou nebo něco a neberu třeba ty starší děti, nebo jsem prostě někde pryč, tak vždycky můžeš zavolat, vždycky napíšeš, že všechno v pořádku a jsi jako v klidu. Takže tohle mě posílilo i to, že vlastně nemusím být furt jim jako za zadkem, protože když už ty děti nevidím, tak jim furt volám, že jo, takže taky mě to naučilo. Takže asi nastavit líp tu hlavu do toho, že jsem vlastně možná až zbytečně od prvního, druhého, třetího dne byl nastavený moc na tu rodinu, a to tak logicky, no, tak jsou to jako, že jo, tak máš velkou rodinu, takže to asi bych na tom zapracoval, aby mě to tak tam neštvalo, protože to je to, co mě smutno bylo. To by po přítelkyni třeba, nebo po rodině taky, že jo, tak jsi nějak jako čerstvě s přítelkyní, nebo nejseš tak dlouho třeba jak já, nebo Jirka. A to mě jako tam, jako strašně mě to tam jako vadilo, že na tu rodinu myslím jako furt, no. A to mě dostávalo jako do smutku a plakal jsem někdy večer a to mě vadilo. Takže to asi bych na tom chtěl zapracovat do budoucna, kdybych něco takového chtěl absolvovat, tak být na to líp připravený v hlavě. Ale jinak takhle jako, že bych něco měl udělat líp nebo něco, no tak každý jako souboj chceš vyhrát, no. U tebe je to riskantní otázka, Jirko. Je něco, co by si změnil z toho, co se tam stalo? Jsem byl hrozně rád, že jako první odpovídal Švance, že jsem měl čas trošku přemýšlet. Je to jako vlastně složitá otázka, protože s odstupem času si jako říkám, že bych možná hrál trošku míň. Jo, to, co říkal vlastně Švance vždycky, takže u nás se hrálo jako pořád, tak za to jsem mohl docela já, jo, že prostě pro mě ta hra, když jsem jako v ní byl, tak byla vším. A je vlastně těžký se nad tím zamyslet z pozice jako dneška, kdy seš jako najedenej, kdy jsi v pohodě, kdy seš s tou rodinou, můžeš si kdykoliv zavolat, víš, ale seš jako na tom ostrově, seš jako od toho vytržený a ta tvoje hlava začne po nějaký době jako pracovat proti tobě a seš v tom módu, jako že nechci, aby mě někdo jako vyhodil a chceš hrát, ale když to jako pak vlastně vidíš v té televizi, tak kdybych byl klidnější a hrál jako míň, možná do některých věcí nepouštěl tolik ty emoce, co vlastně Švance, když u nás byl první den, tak já jsem mu tam natřel vlastně celou jako naší strategii, protože už jsem toho byl jako tak plnej, tak chtěl bych mít v sobě víc klidu, ale zase, jako říkám, je to jako když to člověk hodnotí doma z gauče, tak to vlastně vidí úplně jinak. Já dneska, jako když to v té televizi vidím, tak si to sám dokážu jako říct, ale když bych byl znova v těch podmínkách, díky tomu vlastně v tom neklidu, tím vnitřním prostě, protože řešíš všechny ty věci, tak bych tohle to chtěl udělat jinak. Ale nevím, jestli by se mi to vlastně znovu povedlo. Já myslím, že tým jako si získal z hodně lidí, že jsi to právě takhle hrál. Samozřejmě ty vždycky vidíš třeba ty hejtaře, nebo mohl jsi to vnímat takhle, ale já si myslím, že třeba i v mým kolektivu, co mám lidi, tak tě měli za to právě rádi, že jsi to tam hrál naplno na 100%. A to, že jsi to hrál někdy jako, že jsi chtěl někoho vyhodit nebo tak, tak to k tomu prostě patřilo. Takže já si myslím, že Survivor s tím ztratil velmi zajímavého hráče,
možná jestli po téhle stránce možná úplně nejlepšího. I když postupem času se tam někteří začali víc projevovat, už to u nás třeba u Červených Blakája, jo, která to začala i trošku víc hrát a vlastně nevím, jestli mám do dneška věřit, to je jí jako já chci domů, ty vole, snad každý dvě hodiny. Jo, takže v tomhle tom směru to zase nevím, jestli bych tě chtěl jinýho jako ve finále. Už tě beru, že jsi byl takhle originál, takhle jsi to dělal. Jo. A pak, když jsem tě vlastně poznal i v těch mimo věcech, jako Adama, vyhodíme Adama, vole, tak vole, jsi byl jako fakt příjemný borec a to já všude jakoby, jako říkám, jo, že vlastně prostě já bych to pak se neměním. Chápu, ale jako možná to byl důvod jako tvýho vyhazovu nebo odchodu. To, že jsi to hrál moc. Takže možná, kdybys to změnil, tak by ses možná dostal dál. Asi, ne? No ale kdyby do toho Ondra nerýpl možná tu kmenovku nechal být, tak třeba zase by přišla nějaký den. Ale to už den... je spousty, jasně, jo, jasně, co by, jasně. Tak můžeme se bavit i o tomhle, jo. Je to o tom, že vlastně Švanci byl jako v celém tom detailu. A Švanci ví, že jsme celý ten den hráli a že se jelo, jak kdyby jako se vlastně nic nedělo. Hmm. Jediný, co bylo zřejmé a co věděli vlastně všichni, tak je, že po té kmenovce si máme sednout a probrat jako co a jak dál, co se týká jako mojí osoby. Hmm. Ale vlastně na té kmenovce to bylo tak jako nečekaný. Hlavně pro mě, ale vlastně i pro všechny ostatní z toho našeho kmene, protože věděli, to má být po té kmenovce. Takže a ten styl té mluvy o tom, kdy směrem ke mně, tak prostě byl takový, že jsem jako, jasně máš i nějaký ego, jo, a já jsem to už prostě jako nedokázal sobě potlačit. Hmm. Jasně, že mě to, že v té hře nejseš. Chápu. Jasně, že mě to jako jo, jasně, že mě to že už tam jako nejsi. Ale vlastně jako nelituju toho, že to dopadlo, jak to dopadlo. Hmm? Já taky ne. Jako často to bylo zmiňovaný, že někdo vypadne a chce se vrátit, tak já se nechci vrátit. Šel bych do toho jako jednou znova, to jako jo, ale určitě nelituju toho, že jsem vypadl a myslím si, že jsem si zkusil, dá se říct, půlku soutěže, vlastně jsme byli spolu. Yeah. A i těch 17 dní, tak jako je to furt nějaká doba. A já jsem tam do toho s tím takhle šel, takže já jsem jako takhle jako trošku s tím časem spokojený. To, že pak samozřejmě je to tělo, je to prostě už hlava, už seš takový jako máčo, že to vyjde na 37, to je jako druhá věc, ale mě to vlastně splnilo to, co jsem chtěl. Mě to strašně splnilo to, co... A není to sláva, je to si to zkusit. Že prostě tam já mezi pavoukama, který ty vole, když vidí muchu, tak volá všechny a jí souseda, ale pojď ji zabít. Takže to jsou rád, že jsem tam jako si sám něco jakoby dokázal a víte moc dobře oba, jak to tam je v noci, když se probudíš. Tam kvíkne, tam něco přeskočí, najednou šuštění. Všechno jo, slyšíš. Si říkáš, ty vole, tady jsme všichni tady, tam nikdo není. To je, vole, fakt někdo tady úplně jiný. Jo, takže tam nějaká želva, vole, třeba, nebo já nevím, co to bylo, hadí, vole, nevím. Řeknu ti, že zrovna želvy jsem se nebál. A dobře, tak to jsem sehnal, ale jako jenom říkám, že jsem si to jako chlap trošku jako zkusil a neříkám, že to je nějaký mega výkon, ale mě to někde jako vevnitř považuji za dobrý. No, co? Koukáš na mě, vole, jak by... Chceš ne... Co? Já už půjdu, papi. Tak počkej, já jsem myslel, že se nás chceš něco zeptat, ale... Já? No. Já se vás to zeptat, hoši, mám jaký otázku. Nebo dotaz, za prvé, komu byste to přáli, aby to vyhrál? Jednoho člověka chci jenom slyšet. Jenom jednoho. A nechceme, dva, aby... Nechci gender. Chci prostě jednoho člověka, komu byste to přáli a koho byste dávali, jakože by to mohl vyhrát? Jako tohle je otázka, kterou jsme dostali asi všichni a všichni víme, že je úplně nonsens na to zkoušet odpovídat. No, tak to je, ta hra se mění jako každou hele, to... mě už takhle po půl deváté večer nic jiného nenapadá, že opakuju to, co se ptali lidi mě. Rozumím. Hele, jako za mě by bylo úplně nejlepší pro všechny, kdyby nejtěžší reality show v historii prostě Česká Slovenska vyhrála Miska. To by pro mě bylo top. Kdyby to vyhrál Andrejka, tak bych jako byl, to by byl spokojený. Takže jí to i přeješ? Vlastně jo. Ty si myslíš, že to je možná i vítěz? Jo, ale tak jako, ale spousta lidí říkalo jako miska, dostal se prostě skoro nejdál. Andreju hodnotíme úplně jinak, protože co jsem zažil ty holky, možná Johana taky, vůbec si nestěžovala, byla taková jako jela na to, na to, že bys řekl, že by měla mít tendence si občas pobrečet, nebo jako myslím i ty podmínky a to, tak to jela dobře. No. Hmm.
Mě trošku jako naštval tím, že to může být jenom jedno jméno. Já mám jako dvě, o kterých mluvím od začátku. Jako, ale pokud by to... Ne, jako... Hele, je to tvoje show, Jirkova, tvoje pravidla. Jirkova nejčastější věta každý ráno na ostrově byla. Mě s tím trošku naštval, protože... Jedno jméno... Můžeš jedno... někoho říct, ty vole, a nemít kolem toho ty otázky typu, vole... Budeme to muset nějak vystříhat, tohle prostě agresora. Hele, jedno jméno, tak za mě je Žaneta, protože vlastně tím jejím jako fakt stylem života na tom ostrově, jak se starala o oheň, jak fakt jako nosila dříví, vybudovala tam krásné ohniště. Fakt jako ona byla jak pro ten život na tom ostrově, ale tak zároveň pro tu hru v těch soubojích byla skvělá. Byla v té naší alianci jako velmi důležitá, loajální. A fakt pro ten život na ostrově byla jak stvořená. Takže já jsem jí jako říkal po nějaký době, jsem říkal, hele, jestli to má někdy vyhrát nějaká jako žena, dívka nebo tak Žaneta, baba, takže to prostě musí být Žaneta. Jako to, že byla platná asi jo, ale neznamená to, že vyhraje, no. No to rozhodně ne. Bavíme se o tom jako... No jasně. Ale na rovinu mě je to jakoby jedno. Něco. Jo, jo. Kdo to vyhraje? Hlavně, mě to úplně jedno, kdo to vyhraje. Mě vlastně asi taky, no. Akorát nesmí to vyhrát Martin z Prievidze, jinak mě to je úplně jedno. Já jako... Já neříkám, že mu to dobře, vyhrál. Dobře. Poslední anketa, kdo to jako fakt komu to nepřejete? No to je jasný, u mě je to Martin jako. Martin. Mašku, pojď si vlastně nějaký nepřátelé, pojď. Já vlastně už ani někdo tam zůstal. Já jsem nechtěl, aby to vyhrál Švanci a pak je mi to jedno. Já to ani vyhrát nechtěl. Takže pojď. Ne, s Martinem asi souhlasím, ale já vlastně, já ho neznám, já tam nebyl v tom kmení, já jsem se k němu nikdy nedostal. Já ho nechci jako soudit, ale věřím ti. Věřím ti. U mě je to o tom, že prostě nechci, aby to vyhrál někdo, kdo v té hře jako nebyl moc vidět. A teďka nemyslím vidět z pohledu toho vlastně diváka za televizí, ale spíš toho, co si tam viděl ty. A to u nás nechci jako řešit kmen hrdinů, protože tam se to viděl vždycky jenom chvilkama, ale u nás to prostě byla Bára. Z těch lidí, co tam vlastně zůstali, tak Bára byla taková, která se jakoby vezla. Já nechci říct, že to je špatná strategie, ale díky tomu bych... Vlastně z těch lidí, co tam zůstali, asi nejvíc přál Bára. Mě by asi vadilo, že by to vyhrála Bára, tudíž, že by to vyhrál člověk, který neumí házet prostě. To by jako... jako mě by asi porazila, to... takže... takže dobře, že ty jsi už vypadl. No tak jo, hele, chlapi, úplně poslední otázka na závěr. Kdo by v naší, v mojí pokus show ano. měl být příštím hostem? Soňa a Martin z Prievidze. Ne, Soňa a Lída. Já chci vidět Soňu a Lídu. Možná i bez tebe. Že by tady seděla jenom Soňa a Lída. A bylo by ticho třeba hodinu. A mluvila by jenom Soňa. A Lída by na konci řekla, pokusu. Takže ale... na Soni jsme se zhodli, jo. Ale chlapi, no. něčím lepším už lepším to dneska nezavřeme. Soňa musí dorazit. Je to pořád jenom hra a to, co tady zazní v rámci Survivoru, jsme se domluvili, že je jenom hra. To je prostě p***l, nic jiného. My si z vás, lidí, kteří se tam byli s náma, děláme p***l. Jinak jako vám proti vám nic nemáme. Jako myslíme to vážně, ale děláme si p***l. Martine, to prostě nie je nic pro tě bahy. Soni, a pozor, doufám, že už dobrý. Pozor, konečně, honorář, honorář. Je to být v Praze, nebo je to být v Hradci? Nebo... Nemáte kvůli lehký dárek a už vypadněte. Děkuju, už vypadněte. Dělám si samozřejmě srandu, díky moc za skvělý povídání. No a teďka je trošičku otázka i na vás, jestli tato naše pokus show opravdu skončí prvním a zároveň posledním dílem, anebo jestli se to rozjede a budete chtít, aby jsme sem zvali další takovýhle sympatiáky, i když si teda myslím, že tohle trumfnout, kluci. Takhle, máme to přečíst, co to je? To je nějaká spolupráce? Chceš, aby to tady pomohlo? Ne, kluci, nemusíte. Tak my vám neřekneme, to... co to je. Dobře, tak to pověz, tak to pověz. Ale já tu mám ještě jako dodatek, nebudeš to říkat? No tak to řekni. Ne, ať tak neříkej, aby i ty další, který sem pozvem, byli překvapený. Se měli něco těšit. Stojí to za to? Vydržet to tady s tebou hodinu a půl, no co se dá dělat? Myslel jsem, že to bude lepší, ale co se dá dělat? Hele, je 20:40, nacházím se tady na Žižkově, za 6 minut budu u stadionu, kdo tam bude první dostávat tady tohle. Mějte se krásně a děkuju za pozvání. Chlapi, díky moc. Děkujeme, potkáme se někdy na Plaveckém bazéně. Mějte se krásně.